Dámy a pánové, v dnešním videu si vrátíme Součka na začátek jeho kariéry. Jakoby dali jsme mu 21 let, což není úplně starší, až třeba 16, ale 21 let. Necháváme ho v týhletý nadupaný sestavě West Hamu. Nechal jsem mu 79 rating, toto teďka ve FIFA normálně měl, jenom jsem mu dal dolů věk a hoši, dal jsem mu potenciál 99. Jaký jsou questy v týhletý kariéře, kterou dohrajeme až do konce za Součka? Přiblížit se 99 ratingu, zkusit vyhrát jako záložník zlatý míč, on je víc defenzivní, ale v nějakým týmu bychom se třeba mohli dostat někam dopředu a dávat třeba nějaký gól. Jestli by nám zlatý míč, tak by to bylo fakt jako historický moment a strašným překvapením. A chceme vyhrát další Premier League, nějaký pohár, Ligu mistrů a už by prostě užitečným hráčem, to je jasný. Tipni do komentáře, kolik vyhráme trofej, já tipuju, že dáme takových 8, to by bylo celá pěkný za něho vyhrát a taky tam odlečí. Takže Souček je oší tady s Alvarezem a před ním je Paketa, je mu 21, je fakt jako nabouchaný a tohle k němu sedí. Ale s tím, že vidíme, máme tady zástup hoší, samozřejmě defenzivní záložníků Edson Alvarez, což je podle mě strašně důležitý člověk a teďka přišel Calvin Phillips. Je tam na hostování z Manchester City a mě zajímá, jak si povedeme první sezónu. Máme smlouvu na 4 roky, ale myslím si, že po jednom roce bychom se mohli odhodlat, jako jít třeba vyzkoušet ještě nějakou jinou ligu a vrátit se zpátky do Anglie třeba až nám bude 25 a budeme na tom pravým prime a hlavně budeme mít rating nahoře. Myslím, že na první sezónu, jak dopadneme, kolik zápasů reálně odhrajeme a co bude za možnosti hoši přestoupit. Souček s West Hamem, dámy a pánové, skončili na 6. místě. Když si vezmeme v potaz, že jsme úplně na tom stejně jako Aston Villa, jsme v ty top 6 a přeskočili jsme týmy jako Tottenham, Chelsea a United, tak to není vůbec špatný, ale přece jenom nevíme, kolik samotný Souček dostal zápasů. Souček dostal 51 zápasů z defenzivního záložníka, byl třetí nejlepší střelec a dal 11 asistencí. Už je mu 22, už má 83 rating. To si normálně děláš ze mě srandu, ty to je úplně nabouchaný. Třeba Ward Prowse trošičku tady podle mě za očekáváním. Paketa se to dalo čekat. Antonio minus 3, ale furt jel bomby. A jako možná Bowen kudusem trošičku zaspali. Ale Souček 13 gólů, 11 asistencí, hoši klasicky je tady counter na góly. No určitě jste si všimli, že nejsme ve finále hoši žádného poháru. A to jeden z důvodů je, že jsme skončili až za Viborgem a Pendixporem. Freiburg dokonce poslední. A my jsme skončili na 3. místě. Šli jsme do konferenční ligy, kde nevím, kde jsme skončili, ale do finále jsme hoši nedošli. Finále Evropské ligy je Dortmund a Liverpool. Tak to je souboj jak blázen. Finále ligy mistrů Cityčko Barcelona, to jim přejeme. A v konferenční lize to Frankfurt a Aston Villa. Jdeme se podívat, kde jsme v tom úvodním kole jsme vyhráli proti Klagenfurtu 4-1. To šlo v klidu. Osmi finále jsme byli proti Frankfurtu, kde jsme prohráli 4-3 celkově. My jsme druhý zápas vyhráli 3-1, ale nepovedl se ten první. Slavia. Kamo, Slavia na tom nebyla vůbec špatně, tady to vyhrála. Ve čtvrtfinále se potkala s Aston Villou. OK, a Aston Villa to asi vyhraje celý hoší. I když jsme dostali hoší hromadu šancí ve West Hamu, jsme v 6. místě, ale já si myslím, že máme na to hrát za možná o něco, o jako level, jako West Ham jde tady a tým, na který bychom chtěli jít, je někde tady, chápeme se, takže bychom chtěli se připojit někam jinam. A je tady jeden tým, kterýmu se nepovedl letošní sezóna tak, jak by si představovali a už hoši 11, 12 let, no prostě už fakt jako raketu času teďka nevyhráli německý titul. A je to Dortmund. Po dlouhých letech Leverkusen sundal Bayern tu sezónu, což se nejspíš stane i doopravdy, Leverkusen se to povedlo, ale hoši Dortmund projevil zájem o mladýho Součka, tak celkově víme, že Dortmund prostě je na tyhle ty mladý hráče a umí je vychovat. A pro mladýho Součka je to úplně skvělý rozlet. Dáme tam třeba 2 sezóny a uvidíme, jak to půjde. A za ty 2 sezóny, kdybychom získali hoší, třeba ten titul, to by nás vypraskalo tak strašně moc nahoru i naši hodnotu, že by to bylo neuvěřitelný. V Dortmundu jsme dostali hoši krásný přivítání s otevřenou náručí takzvaně. Stáli jsme 119 milionů euro, což je totální přepal za tak mladýho hráče. Ale v dnešním fotbale. No a tým hoší představení, které jsme přijmuli tady, hele. Je to Emre Can, je to Souček, je to Brandt, je to Phil Krug, že to tak čte, doufám, že jo. Mále napravo, Binoje Gittens nalevo, Kobl v brance, hoši Zíle, Schlotterbeck, Van Bissaka a Ben Sebajny, hoši, tady je Rierson, který uvidíme, kdo tady koho bude nasazovat. Máme tady i Ademiho třeba, to jsem zvědavý, kdo dostane nejvíc šancí. Stále tady budeme plnit roli defenzivního záložníka, že jako ofenziva je tam dobrá a je tam ten Brandt, takže chápu, že se tady úplně dostaneme. Podepsali jsme smlouvu na 2 roky, takže uvidíme, co tady za 2 roky, hoši, dokážeme udělat za bordel. Jdeme na sezónu číslo 1, držte mi palce, kdybychom vyhráli klidně jako nějakou trofej hnedka v začátku, tak by to bylo krásný. V naší druhé sezóně a první sezóně hoši v německé lize, i přestože jsme prohráli jenom 2x, což je nejméně celé ligy, nám v obod Bayern ten titul zebral. Byli jsme strašně blízko, bojovali jsme, ale nevyšlo to. Samozřejmě máme tady furt ještě kontrakt na jednu sezónu, že to v pohodě, máme tam tu šanci a jde vidět, že to půjde, hoši, tam musíme to využít. V německém poháru jsme bohužel vypadli v semíčku, že trofej stále nikde. Ale Liga mistrů, pánové, Real Madrid, Newcastle,
Dynamo Kyjev. Docela skupina smrti, 6 výher ze 6 zápasů. Wow, 8 finále, jsme se potkali s Realem Sociedad, kde jsme postoupili. A Tomáš Souček je oficiálně poprvé ve čtvrtfinále Ligy mistrů, kde jsme se potkali proti... Kámo, Barcelona, kde jsme prohrali Souču 4-3. Kámo, rvali jsme se o to, ale ono to nevyšlo. A Barcelona Cityčko je v finále, to mi nehovor. Pošel čtvrtfinále naší druhou sezónu a první v Dortmundu jsme ukázali pořádný koule. V konferenční lize je to PSVčko a Inter. A v konferenční je to Sevilla Villarreal, španělský souboj. Tomáš Souček z pozice... Hej kámo, dobrý, je pravda, že Souček má zvětšený potenciál, ale aby dal 16 gólů, 11 asistencí z pozice defenzivního záložníka, překonal tak i našeho hroťáka. Dobrý, málen je zraněný, odehrál 37 zápasů, i přesto je Souček nejlepší střelec, je na 87 ratingu. Jak to, že jde tak rychle nahoru, i přesto, že dobrý má upravený potenciál, ale roste neuvěřitelnou rychlostí, což je pro mě velice překvapující a jako jede totální bomby. My jsme docela jako přerostli během sezóny, ještě mám tady ještě jednu sezonu a máme tým na to vyhrát. Klidně ten německý pohár, německou ligu a i ligu mistrů bychom mohli vyhrát další. Posadit ten Bayern na spodek tabulky. No to je OK, to jsem přehnal, spodek tabulky to nebude, bude to nějaký druhý místo. Ale my chceme prostě vyhrát další, než půjdeme zase o kus dál. My jsme samozřejmě teďka trošičku líknul, ale oši nebudeme prodlužovat potom kontrakt, dáme poslední sezónu a potom povalíme směr. Uvidíme, kamoši, to se dozvíme. Finále třetí sezóny, dáme pánové, a jak můžete vidět, jsme ve finále ligy mistrů. Zíle je trošičku naštvaný, vůbec nevím, co tam děje, ale to samozřejmě není vůbec moje věc. Já jsem tady hoši dělat svoji práci, máme 50 rating, jsme ve Wembley Stadium, finále ligy mistrů proti Interu. Samozřejmě Souček byl spojovaný s Interem i IR Lehoši, uvidíme, co se chystá do budoucna, ale máme před sebou první velkou trofej. Já zatím vůbec nemám tušení, jak dopadly ostatní soutěže, jestli jsme uspěli v lize, ale klasicky, hoši, jdeme to simulovat, abych to neovlivnil. Doufáme, že Souček, hoši, dá nějaký dobrý výsledek. Hoši, vůbec, kámo, Inter nás poráží 2-0, naše první finále ligy mistrů dopadlo, takže Souček byl 6-3 na 79. minutě a vůbec to, hoši, nevyšlo. Podle představ, to ne. A v lize hoši dokonce je to až čtvrtý flag, dokonce za Lipskem. Ajajajajaj, naše poslední sezóna, kámo, v Dortmundu není úplně nejlepší. V německém poháru se právě ve třetí kolo s Leverkusenem, ježíš Kriste, hoši. Evropská liga, tu vyhrála Barcelona proti ACčku a hoši, Real Betis vítěz na penalty proti Lens 8-7 v konferenční lize, co to tak hraje? 27 gólů, 17 asistencí, hoši, zase jsme byli strašně důležitým článkem našeho týmu a jsme jeden možná nejlepší střední záložník světa, je u nás ohromný zájem. Máme 156 milionů hodnotu. Původně jsem to spletl, jsem myslel, že jsem podepsal smlouvu na 2 roky, dal jsem na 5 nějakou důvodu, ale to nic nemění už i na našem příběhu, že prostě pokračujeme někam dál. A je to právě Inter, dámy a pánové, který nás porazil ve finále ligy mistrů, ale řekl si, že naše výkony by se mu hodilo. Je tam mladý Zaire Emery, kterého my připojíme na středu zálohy a pokusíme se s Interem vyhrát back to back ligu mistrů. Pokud jsi sledoval i moji sérii na druhém channelu, kde doporučuji to určitě sledovat, vycházelo tam videa taky každý den, tak Souček tam v Interu byl. Takže Souček a ten Inter je kámo spojený, takže by tam IRL fakt někdy mohl přijít. Ale kámo, kolik bude muset vysolit Inter peněz za to, aby nás koupil? To samozřejmě se musel domluvit s Dortmundem na to, jestli to vůbec klapne. Inter se ne úplně hoši jako chtěl domluvit, nebo spíš Dortmund se nechtěl moc domluvit s tím Interem, proto zaplatili výstupní klauzuli, která tam na Součka byla 200 mega a on je tak za 200 milionů jeden z nejdražších hráčů, vlastně druhý nejdražší hráč v historii fotbalu, pokud se pletu, tak mi to klidně může napsat do komentářů, ale Souček hoši oficiálně v Interu, vůbec není žádná špatná krev po tom, že z nás porazili v lize mistrů, my jsme tady teďka zopakovat nejlíp tu ligu mistrů znova a vyhrát hoši nějaký ty trofeje, bylo by to fakt krásný. Italský titul, italský pohár, italskou kámo, prostě liga mistrů, no prostě cokoliv kámo, a hlavně dávat zase góly, protože nám to docela jde. Tak ale ty jako Zaire Emery, Souček, Barella, dámy a pánové, já si myslím, že náš tým je víc než adekvátní, tady je Cho a je tady Martinez, je tady Gnabry a je tady Coman, hoši, ten náš Bisek Bastoni Pavard. A já tady mám i na střídačce některý známý jména. Hoši, jsou tady nějací Rígeni, Maldonado, hoši, do útoku, podívejte se na něho. To už je samozřejmě na trenerovi, jak to tady udělá. Ale pokračujeme v Itálii, hoši. Po West Hamu, po Dortmundu, jsme v Interu Milán. Podepsal jsem slovu na 3 roky. 3 roky, ale s tím, že uvidíme 2 roky a vlastně uvidíme, jak to půjde. Samozřejmě furt je tam ten chtíč vyhrát anglickou Premier League a uvidíme za 2 roky, který tým zrovna v Anglii
nejlepší, kam bychom se připojili, anebo jestli naše cesta půjde do Španělska, nebo zpátky do Německa, nebo zůstane v Itálii, Francie, hoši, to je 2 roky před náma, teďka nemáme čas. Teď se 2 roky soustředíme na to, aby jsme vyhráli, hoši, už nějaký trofej. Soček má 90 rating, ale zatím jeho největší úspěch bylo finále Ligy mistrů a druhý místo v obod v Bundeslize, což není úplně nejlepší. Takže jdeme, hoši, na další sezónu, první sezónu v Itálii. První sezóna v Interu jenom ukazuje, hoši, ta Součková smůla, kde my skončíme na druhém místě za AC Milan. I když jsme nejlepší ofenzivní tým, tak se nám prostě nepodaří vyhrát tu vysněnou trofej. Jako dobře, ještě nemáme všechny soutěže za sebou, ale přece jenom už to začíná být trošičku unlucky. Prohráváme dokonce ve finále italského páru právě s ACčkem Vogol, tak totálně to derby milánský zatím prohráváme na plný čáře. Naštěstí má Souček první trofej a to je Inter Milan proti Barceloně super poháru, kde jsme samozřejmě vyhráli proti vítězovi Evropské ligy, což byla Barcelona a Inter vyhráli Ligu mistrů, že předtím jsme to joinuli my, takže máme aspoň super pohár. A teďka Liga mistrů hoší ve skupině právě taky s Barcelonou, kde jsme bez jediný prohry prošli skupinou do 8. finále proti Leverkusenu, kde joinujeme čtvrtfinále, kde se potkáváme kámo s nejsilnějším Reálem Madrid a vypadáváme v součtu 5-4, semíčko finále Bayern Real. Oj, hoši, tak my to nezopakujeme. Kámo zatím má Souček takovou tu kariéru, kde úplně se mu nezdaří sbírat důležité věci. Evropská liga je Wolfsburg Sociedad a konferenční liga je Villarreal a FCSB, let's go. I přesto kámo Souček je na 92 ratingu, dal 28 gólů, 16 asistencí, a nechápu, jak to si defenzivní zálohy dává. Dal dokonce 10 gólů, ne 9 gólů v té lize mistrů 10 zápasů. A ještě k tomu dal hoši 13 sakra v normální italské lize. Skončili jsme před Martinezem, Barella totální bomby hoši. Já si myslím, že ta příští sezóna je prime všech našich hráčů. Už někteří jsou možná trochu za primem, ale máme tady Zara Emeryho, který jede totální bomby. Barella, který je na svém píku a má právě 30 let a Martinez, který má 29 hoši. Taky se může stát, že automaticky po dvou sezónách ten Inter lívneme bez jakýkoliv úspěchu. Dobře, můžeme brát ten super pohár jako úspěch, ale já bych chtěl získat italskou ligu hoši v druhé sezóně a na to se budeme soustředit. Protože jestli chceme opožet Itálii, tak jenom s tím, že budu držet jakoukoliv trofej. Hoši, pátý flag? Mám pocit, že nás nemají rádi za pátý místo, nás určitě tady nemají rádi. To si děláš srandu. Super pohár poraz Napoli ve finále. Tady jsme vypadli v semíčku proti Juventusu. Uj. Liga mistrů hoši. Lipsko, Feyenoord, Galatasaray. Galatasaray jsme prostě, hele, nachali na posledním místě. 8. finále hoši proti Manchester City 3-2, kámo. Já jsem nic nedoručil v té Itálii, kromě toho super poháru. Já mám pocit, že jsem tím finále Ligy mistrů, který jsme prohráli, nastartoval totálně nějakou šňůru prohraných zápasů a ve finále jako Lipsko a Bayern Mnichov, kámo, Lipsko. Lipsko, které existuje, ty vás 15 let, tyhle týdny v pát, no už tady víc teďka, 2028 už je. Kámo, Evropská liga United, Barcelona znova a konferenční Lens a Leverkusen. Souček 19 gólů, 5 asistencí, už se ani nezlepšil, kámo, kvůli tomu, že prostě jsme to úplně nedoručili ty sezóny, hoši. Ale máme tady, hoši, jasnou informaci, 2 roky je naše konečná v Interu, je mi to velice líto fanouškům Interu Milan, nevím, jestli tam nějací jsou, ale dostali jsme informaci, hoši, do SMSky, že se skládá super tým Galacticos, hoši, v Reálu Madrid. Z italské ligy víme, že tam z ACčka našeho konkurenčního týmu jde Theo Hernandez, takže kámo, obrana by měla být velice dobrá. Je tam Kiki Mbappé? To se hoši namotujeme dozvíme za chvíli, protože přestupujeme sakra do Reálu Madrid. Máme 92 rating, hoši, jsme na prime, je nám 620, je rok 2028. Možná to tam úplně celý dokončíme, to já vlastně ani nevím, kámo. Jestli by tam vyhráme všechno a zdominujeme to, tak jak by se sakra chtělo, protože samozřejmě Reál za to utrácí hromadu peněz. Jdeme, dáme pane, do Španělska poprvé tyhle ty série, držte mi palce, musíme to konečně začít sakra sekat. Souček hoši nám dorazil do Madridu, je tady a jdem se podívat na náš super tým, který Real vytvořil a s tímhle tím chce dobít znova Evropu. Samozřejmě Barcelona teďka byla ve více finálech jak on. Úplně jim to tady Reálu nešlo a zároveň to nešlo i Součkovi. Doufám, že tohle spojení nebude to tak zabijácký. Hoši Viny na levo, Bapečko na hrotu. Brahim napravo z nějakého důvodu. Bellingham, hoši Souček, Tchouaméni, je tady Guardiol, Militao, Theo Hernandez, který nám dělá kapitána, který přišel zároveň s náma. Alexander Arnold a Courtois, který má 90 rating, když mu je 36. Mám pocit, že to je bugnutý, ale asi to úplně řešit nebudu. A je tady však Vlahovič, ještě kdyby něco. Jsou tam nějaký rýžení. A už ten tým je ready, ale je důležité si říct, podepsali jsme smlouvu na 3 roky. Jemu kamu už je třeba 29 Bapemu, jo. Viní mu už je 28, už to docela utíká. A jsou to 3 poslední sezóny, které my odehráme v Reálu. Už nejspíš nikam nepřestoupíme, pokud se nestane fakt jako něco extra. Proto máme 3 roky.
Tři roky, dáme pánové, tři sezóny na to vyhrát s Reálem, už konečně ty trofé. Jinak to nebude vůbec dobrá cesta pro Součka. A jestli chceme bojovat vůbec o zlatý míč, i když to, s tou konkurencí, co v tom týmu je, asi se dostaneme do nominace, zatím jsme tam ještě vůbec nebyli, ale ochutnáme ten tým má na tituly. Jdeme do první sezóny za Reál, všichni držte mi palce a hlavně držte palce tomu Součkovi. První sezóna v Madridu, už oficiálně Souček má svůj první nádherný titul ve španělské lize. Tenhle ten tým, který je postavený především na to, aby vyhrál Ligu mistrů, dokázal vyhrát i španělskou ligu před Barcelonou voje 11 bodů a Souček sbírá svůj první ligový titul, hoši, což je veliká nádhera. Sevilla 6, nějaký flopik tady stál se, Girona 17, nesestoupila, let's go. Španský pohár, hoši, Atletico nás, oj, Sociedad to vyhrál. A tady v Copa de España jsme vypadli s Villarrealem ve čtvrtfinále. Liga mistrů, hoši, ve skupině s Portem a s Chelsea jsme skončili na druhém místě s tím, že Porto to vyhrálo celý a Chelsea je dokonce v evropské lize. Co se to stalo? Osmi finále, hoši, jsme chytli proti sobě Liverpool, který jsme porazili 3-1. Na Ježíš Kriste, zrovna Liverpool, kámo, tohle je jedna. Tam je třeba Celtic, kámo, a ten už je pryč, ale na Porto má úplně za free. Hoši, čtvrtfinále proti Atletiku Madrid, hoši, madridský čtvrtfinále, ale my postupujeme do semíčka. Kámo, prostě někoho jsme tam chytli. No koukám, že nikdo z nich není lehký, hoši. Semifinále proti Manchesteru City 3-2 a Bayern 3-1 Barcelona a my jsme ve finále proti Bayernu Mníchov v první sezóně, hoši, v Madridu. Finále evropské ligy vyhrál Leverkusen na penalty proti Wolfsburgu a konferenčku vyhrál Bilbao. Sestava Bayernu je velice silná, ojojoj. No ale můžete vynášit se tam, že Souček Hitler 96 rating, což je totálně crazy, hoši. Bapečko má 95. Hrajeme na nějakým ošklivým stadionu, hoši. Nejtěžší obtížnost jako vždycky, ale to na ty simulaci úplně nerozhoduje. Je hoši rok 2029 a my jsme tady podruhý ve finále Ligy mistrů. Předtím toho nevyšlo. A teďka to můžeme vrátit i za tu německou ligu, sakra Bayernu, za to, že nás tam nechá na druhý místě, hoši. Souček, jde si pro tu Ligu mistrů nebo ne? Je to tak. Mbappé to vystřelil v 88 minutě, Šeško nestačil, od nás dával Alexander Arnold, Brahim, Militao se nechal vyloučit, Mbappé dal gol, Souček neodehrál celý zápas, ale to je úplně jedno, že máme Ligu mistrů, dámy a pánové, let's go. Souček s 35 gólama, 8 asistencema, jsem zvědavý, jestli bude v nominaci na zlatý míč a bude schopný to ty blázne vyhrát. Kiki Mbappé 19-10, je mu 30 doší, Vini, ty kokos 28-12, ale Souček hoší. Já nechápu, že dává takový dobrý staty, ale je to fakt neuvěřitelný a doufám, že mu přeju mu ten zlatý míč, protože oškrkli jsme si Ligu mistrů, španělskou ligu máme vyhranou, hoší a zlatý míč by byl nádherný, ale nevím, jestli je to reálně možný z té pozice defensivního záložníka, ale dal ty góly, takže by to reálně mělo jít, ale uvidíme. Hoši, tady slavnostní vyhlášení zlatýho míče, odnese to Souček, nebo to neodnese Souček, hoši, vyhraje to Mbappé vyhraje zlatý míč před Součkem, jak je to možný? Jak je to reálně možný, když Souček má mnohem lepší staty? Hej, já o tom furt mluvím, jako defensivní záložník ty prostě nevyhraješ. Ty musíš být hroťák. Kiki Mbappé vyhrá, hoši, svůj první zlatý míč v Realu Madrid. Tak to je zvíře, ale podle mě Souček je pěkně, hoši, okranený. Souček krádež do komentářů. Tohle je krádež jako blázen. Back to back titul ve španělské lize si myslím, že bylo, hoši, samozřejmostí a povedlo se to. Real Sociedad na třetím, Mallorca překvapila a je na čtvrtém fleku. Myslím si, že tady, i když jsme měli 8 porážek, tak furt jsme, hoši, velice dobří. Superkopa vítězství taky proti Villarealu, no let's go. Copa España prohra s Barcelonou, kamo, nenechá nám ta Barcelona všechno vyhrát. Super pohár proti Leverkusenu, dámy a pánové, let's go. Vlastně pro Součka už druhej, protože on vyhrál s Interem, i když samozřejmě to vítězství v lize mistrů nebylo jeho, ale Souček má druhej super pohár. Tak, znova Chelsea ve skupině, tentokrát jsme to prošli bez prohry a znova i Porto, ale tentokrát se to vlastně úplně vyměnilo, to tabulka. V osmi finále, Lipsko 3-1 v osmi finále. To si děláš srandu. Evropskou ligu vyhrál United doši a Sporting prohrál. GG, kámo. Dva Ronaldovy kluby bývaly. A konferenčka je Arsenal a Feyenoord, OK. Souček na 97. ratingu. Hoši, Bapečko tentokrát to rozjel, ten si jde pro... Vlastně se nejde pro zlatý míč, to nedostane za Ligu mistrů. Bellingham docela dobrý. Hoši, trošičku mi naštvalo, že Souček nevyhrál ten zlatý míč. I přesto, že byl nejlepším naším hráčem na sezónu, vyhrál to Kiki Mbappé. Bapečko to vyhrál jenom protože je útočník a Souček je defenzivní záložník. Asi bychom mu tam měli přehodit, kámo, pozici na hroťák. Protože tady ten zlatý míč, to je krádež za krádeží, ty blázne. Je taky už vidíte, že v našem světě Souček po této sezóně ukončí. Já jsem to ani si nevšiml v 28 letech.
Potom, co mu ukradli zlatý míč, řekl kašlu na fotbaloši, nehraju dál fotbal, ukradli mi zlatou míčuru, vydal jsem všechno, co jsem chtěl, jsem nejlepší Čech v historii fotbalu. Kámo, žádný rosický jedino takovej, ani Baroš, ty vole. Pokud tě mi dobavilo, švidím léčko, kdyby zvoneče, pokud byste vidět další hráče, klidně česky, napiš mi to do komentářů. Nejlíp na defenzivní záložníky, protože ti nemůžu vyhrát zlatý míč. Bohužel je to okradený, Joši, krádeš do komentářů, dávej tam odběr, sleduj můj druhý channel a vidíme se příště u dalšího videa. Prr, krásný den a čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, co umírá po berách. Zdravý suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, tempo je přeči story, že už poznám rapera. Nevěře, a fér.